Panel Něničko, pamatuju si vás ze seriálu Cesty domů, ty dělal Jiří Adamec. To jste ušel velkou cestu teda k Markovičovi. No, já jsem taky na to měl dost času. To jsem už skoro zapomněl, že jsem to točil, ale vzpomínám si na setkání s panem Adamcem velmi, velmi. To jsem byl velmi rád, že jsem ho mohl poznat. Mně to připomíná malinko dobu, kdy v 50. letech Gaben zahrál Megreta. Ten hrdina, policista, protože lidi to přijali velice dobře. No vidíte, to je hezký přirovnání, to mě ani nenapadlo. Já mám radost z toho, jak to lidi přijmuli. Mám radost, teda ještě větší, že jsem to vůbec mohl dělat, ale tohle to je takový bonus, ze kterého se těším. A tohle srovnání, to si zapamatuju, to děkuju. Jak se vám pracovalo s režisérem Pavlem Soukupem? Velice dobře. Pavel je vynikající režisér, skvěle pracuje s herci. Myslím, že jsme si rozuměli a bude-li příležitost, moc rád s ním budu pracovat i dál. Jak se vaše postava změní v případě Spartakiádního vraha? Protože je to sice z hlediska jaksi těch napadených žen, je to podobná kauza, ale já bych řekla, že tahle tam měla větší přesah. To jistě, ten případ je možná i známější, ale postava jako taková si zásadně asi nezmění. Myslím, že pan Markovič sám se taky nezměnil. Notabene ty případy se překrývají, takže časově jsme ve stejné době, jako když končil Hojer. Víte, takový ten polopřátelský vlastně přístup, tak u toho Straky je to asi problém. No, to já ještě nechci takhle dopředu předjímat, já si musím přečíst scénář, potom se musím promluvit s panem režisérem a pak na tom musíme začít pracovat, takže teď bych prozrazoval něco, co ještě prozrazovat vůbec nechci. Přijel jste sem na motorce, nemáte ji zakázanou jako ostatní riskantní sporty, když máte točit takovou velkou sérii? Zatím nemám podepsanou smlouvu, takže zakázanýho určitě nemám vůbec nic. Takže Nova tady dělala tiskovku a vy nemáte ještě podepsanou smlouvu? Zatím podepsanou smlouvu nemám. Zatím je všechno v přípravách, tak uvidíme. Třeba mi to nakonec ani nenabídnou. Ne, určitě. Myslím si, že jste se velice vryl televizním divákům do paměti. Co vás krásného ještě čeká do léta? Do léta pracovně už toho tolik nebude, vlastně naštěstí mám docela volný jaro, loni jsem ho volný neměl, tak si to chci užít, chci se věnovat synovi, svýmu děvčeti a tak nějak odpočívat. Moc se těším na premiéru filmu Vlny Jirky Mádla, kterou jsme taky dělali vlastně ještě loni. No a taková ta běžná práce, jako je hraní v divadle, dabing, rozhlas, toho naštěstí pořád je docela dost. A teď jsem ještě vstoupil do seriálu České televize Ochránci, ale nevím, jestli se to tak bude jmenovat na konci. Takže tam mám nějakou menší roličku, tak i na to se těším. Ten Plnovous nevadí? Plnovous nevadí, Plnovous je pro hraný dokument o Bedřichu Smetanovi, takže tentokrát musí ještě nějaký čas zůstat a jelikož se roztočil ten Ochránce, tak to tam bude muset být použito. No, ale Markovič ho neměl. Markovič ho neměl, na Markoviče si ho sundám, nebojte.